Tak jelikož byli na sněhu, tak byli veselí, tak jsme chodili s kamarádama bobovat. Bylo to velice příjemné, ještě když člověk věřil na Ježíška, tak to bylo takový kouzelný a tak jsem to prožíval. Ne, tak jako když člověk stál, tak se domluvil s klukama, s kamarádama a šli jsme bobovat nebo jsme šli hrát hokej. A potom jsme koukali na pohádky, dávali si cukroví, čekali na večeři a potom jsme čekali, co dostaneme pod stromečkem. To já jsem takový nebyl, já jsem spíš těšil na ten prostě moment, až budou ty dárky pod stromečkem a pak člověk bude mít to překvapení, takhle by si, kdyby člověk to hledal, tak by o to překvapení přišel a myslím, že by to ztratilo kouzlo těch Vánoc. Jo, to každopádně, to bez toho to nešlo a teďka to učíme naši malou. Tak to teďka asi těžko říct, určitě tam byl balón, nějaký dresy fotbalový, to já jsem na to byl ulítlej dost a nevím, pak potom to třeba mohl být Gameboy a takovýhle věci, no. Tak já mám k němu kladný vztah, mám sice takový užší výběr, který já jim, nemusím moc spoustu vybírání těho cukroví, že mám jenom prostě linecký, pracny, rohlíčky a to je tak všechno, co já tak jim a to je jediné, co taky teďka dělám. Peču sám, nebo s manželkou, buď to děláme dohromady a teďka vlastně budeme dělat s malou, budeme dělat všichni, aby jsme se do toho zapojili. Udělali se jako hezkou tradici z toho. Recept? Já všechny recepty, co já dělám, tak já to mám všechno napsané na papíru nebo se dělám na internet, takže to já bohužel takhle z hlavy neřeknu. Ale bude tam asi mouka, máslo, ořechy, kakao. Všechny různý pohádky, no. Já mám rád ty starší, protože ty novější. Sice pár se jich tam najde, který je dobrý, ale prostě. Klasika, já nevím, čertý, něco žertý, tři oříšky pro popelku. Nadba na pandrhola, to tam dávají, to sice není moc vánoční, ale si takovýhle pohádky, sůl na zlato a takovýhle pohádky u nás jedou. Tak já bych chtěl popřát všem fanouškům a faninkám krásný a hlavně pohodový svátky s vašima nejbližšími a jen to nejlepší prostě do nového roku, aby jsme se zase tady setkali v dělíčku a aby se nám dařilo.